Hodina mobila, kde byla. No a dneska si napíšeme. No napíšeme si dneska si napíšeme. A uvolni se úplně, až budeš stát místo s tím zadrženým dechem. A už je bomby. Když jdeš nahoru, tak jsi jenom na desí. A dechám podle tebe, teď. To nic se nedechá dobře, víš co. Ale už je ti rychlejší, víš co, ale pořád dáš, takže já pozouží to. Ono přeskočí. A už úplně bomby. Ono přeskočí. Motá se mu hlava ze těso. Ono přeskočí. Ono Motá. přeskočí. Když se nikdo nikoho nic nezeptá, ty vždycky... Nemluv, Gory. Já nemluvím koště. No, ať dechá rychle. Nech je už bomby. Ty pičo, jsou bomby tohle. Bomby, moje, Skáňa, zadrž dech, víš to, úplně napni hrudí. No. A až půjdeš nahoru, tak jenom na desí. A napni hrudník. Ty pičo, hoši, A on dechá, víš co, já se vždycky nadechnu a pak jdu ale... Šmídek! Ne, tak ho nepeskej, vole. Hej, do píči, já potřebuji co nejrychlejš domů, Oši. Do píči, co to je za auto, To je za tebe. Hej, dobrý pohled, Oši.